Ahoj, my jsme Teres a Peťa. Jsme manželský pár a rozhodli jsme se na nějaký čas vyměnit náš dům za život na 4 kolech. Pro někoho možná bláznivý plán, ale pro nás uskutečněný sen. Po půl roce tvrdé práce jsme své pomocí stvořili náš druhý domov, který jsme si vymazlili tak, aby žití v něm byl nevšední zážitek. Je to dobrodružná cesta, kde každý den zažíváme něco nového. A vy u toho můžete být s námi. Přežili jsme. Jo, bylo to hrozný, ale jedeme dál. Jedeme dál. Tak my už jsme se nasnídali a připravili a jedeme dál. A teďka máme právě v plánu dojet do toho Hallstattu, nebo aspoň do toho okolí. A je to tady nádherný, úplně to tady vypadá jak v Norsku, bych řekla. Vypadá to jak fjordy, oni tady mají, tady teče Dunaj a podél jsou tady takové vinařské oblasti a takové kopce plný vinic a je to fakt krásný. To jako na to, že jsem v Rakousku byla několikrát, tak teda tady to vůbec neznám a je to opravdu krásný. Dálce už vidíme Alpy. Tak teď máme trošku prekérku, protože tohle auto hrabe skoro všude. Stačí trošku sněhu a kopeček a už to prostě moc nevyjede. Takže jsme jeli tady kousek nahoru, tam to už nebylo vypluhovaný, bylo tam asi 5 cm sněhu a už jsme začínali mít problém, takže jsme to otočili, zajeli jsme semka k obchodu a teďka řešíme, co dál, protože má teďka sněžit a hezky má být asi až za 2 dny. Takže buď tady přečkáme ty 2 dny a budeme čekat na hezký počasí, anebo uvidíme. Normálně i ten sníh tady mají hezčí. Mají takový kuličkový. Takový polystyrén. Ten sníh tady je fakt ale hustý, protože je mokrý tak akorát. Když tady vidím tu kouli, tak je úplně, prostě úplně hustý. Úplně ukázková. Úplně ukázková, tak polystyrén. Nebo takovouhle kouli jsem u nás nikdy neudělal. A fakt drží, ale fakt pevná, je to prostě hustý. Postaví cokoliv. Třeba vlastně huláka. A co mají hlou? Hustý. To je krásný. To je tak hezký. Ježiš, to je roztomilý. Tak zatím máme smíšený pocity z našeho výletu. Já mám super pocity. Jo, zatím jo. Ale první den vichřice, druhý den další vichřice, do toho sněží. Což samozřejmě jsme čekali, tak že tady něco Alpách, bude, jsme v Alpách. Ale že je to docela extrémní, protože hlásili 100% chumelení, všichni tady odhrabávají,
jsou tady pluhy na silnicích, protože se to nestíhá, je to tady opravdu extrémní, ale my se nenecháme zastrašit. Tak. Teďka pravděpodobně teda počkáme, až přestane sněžit, až to vyhrnou. Počkáme do jara. A uvidíme, jestli se tady odtud dostane nebo ne. Teďka ještě budeme řešit, kdy budeme spát, ono je teprve 12 hodin poledne, takže ještě čas. Takže to dobrý, ale uvidíme, jak to bude dál, mělo by se rozjasnit, takže doufejme, že tady prostě nedostane. Teďka zvíme. Ale za 2 dny no, ještě k tomu. Takže za 2 dny to bude. Takže super. Za 2 dny se ozve. A teď jsme se byli projít, ale opravdu je zima, je tady asi -5 a zítra máme dokonce -13, což je fakt hodně, takže doufám, že v té dodávce neumrznem. Bude to zajímavý test, vyzkoušet, jak to vlastně jako bude vypadat, jak co ta dodávka bude dělat. Zatím jsme zkusili nejméně asi -2. A je super na tom, že když bylo -2, tak jsme to svými vlastními těly vytopili na 7 stupňů, bez toho, aniž bychom topili. Jo. Takže počítáme, když bude -12, tak tam bude -2. Ne. Takže zkusíme přitopit, uvidíme. Když jsme odjížděli, tak jsme si mysleli, že na tohle se už nepodíváme. Na Netflix. Na Netflix. Ale jsme uprostřed hor, v Rakousku, venku je zima, chumelenice a občas fouká, takže to s náma takhle lítá. Ale my jsme se dokázali připojit na jedno místo. My sice internet máme, ale máme ho omezený a takhle ho máme teďka neomezený, takže se můžeme podívat a nečerpáme své data. Takže... jdeme. Můžeme se nedívat. Tak, ahoj. Tak a každé ráno tady máme krásně orošeno a i té vody fakt hodně a opravdu vytíká ven, takže si myslím, že to řešení udělat tam tu díru je docela dobrý, aspoň se to dostává do auta. Tak to samé i na druhé straně. Tak dneska máme k obědu curry s cizrnou a rýží. A rovnou jsem si toho udělala i do zásoby, aby jsme nemuseli potom každý den vařit. Takže pak už to jenom vařeju a budeme mi další jídlo. Tak dobrou chuť! Možná si říkáte, proč jsme odjezd neodložili o pár dní, o týden, o měsíc. Určitě by to bylo logické řešení a z mnohých stran jsme to i slyšeli. Ale my se nenechali přemluvit a chtěli vědět hned, jak to bude možné. A jsme moc rádi, že jsme to udělali, protože bychom přišli o mnoho zážitků spjatými s tvrdým alpským počasím. Sice to bylo místama nekomfortní, ale ty vzpomínky už nám nikdo neveme. Vidět zasněžené celé vesnice, že kolikrát přes čepice sněhu nejsou skoro ani vidět. Neviděli bychom ani těžký život místních lidí, jak musí být napojeni na cykly přírody a se vším, co přináší každý den bojovat. Mysleli jsme si, že je toto ono, že to jsou ty kopce, kvůli kterým jsme do Alp přijeli. Ale to jsme ještě nevěděli, co nás čeká později. Každým kilometrem byli vyšší, malebnější a nás opět už po několikáté učarovali. Mysleli jsme si, že Rakouskem jen projedeme a pojedeme na jich. Ale Alpy nás přesvědčily, že musíme objevit celé. A tím bychom vás chtěli pozvat k dalšímu videu, kde máme zachycený další kus této krásné země, jako je Rakousko. Věříme, že vás naše cesta za krásami této země baví a že se nenecháte ujít další videa. Děkujeme vám za pozornost a mějte se hezky. Ahoj!